Já jsem zjistila, že píšete na svých webových stránkách, že máte rád sport a že i hrajete basketbal. Tak by mě zajímalo, jestli takový člověk, který by řekl, že je pracovně docela dost vytížen, má čas si zahrát a jestli potřebuje vůbec jakým způsobem může ten sport provozovat. Kdy na to ten čas najde? Tak já jakož pak ten sport mám rád, tak toho provozuju dokonce hodně. Stíhám to hodně, hraju basket. Do toho chodím 4x týdně do fitka a teď 3/4 roku se věnuju sebeobraně a jiu-jitsu. Aha, takže to vypadá, že třeba vás mi trošku odtěla a možná vás moc šimulovat. Ještě to chvilinku potrvá. Fajt. Dobře, děkuji moc. A já se zeptám, vy hrajete v několika muzikálech a když jsem se dívala, jaké role jste tam hrál nebo jaké tam hrajete, tak jste většinou takový vždycky mladý, krásný muž, který tam zpívá a hraje. Když se na to podívám, který z těch muzikálů vám úplně nejvíc přirostl k srdci? Tak určitě Tři mušketýři, teda když se hráli poprvé, tak tam jsem hrál D'Artagnana, teďka, co se to obnovilo, tak jsem Aramis, ale pořád je to taková kladná role, protože musím říct, že od dob mušketýrů dostávám takový role, že v prvním dějství umírám, takže já už jsem přeprvník. Umírání teďka. To je šikovný, to vám jde takhle na jevišti, na to jste šikovný. A teď jsem koukala, že hrajete v Moně Líze Giacomo Savaje, to je nějaký intimní přítel Leonarda da Vinciho. A ten tam taky umře. No je to tak, no. Je to intimní přítel Leonarda da Vinciho. No tak zkusit se může skoro všechno, že jo. Ale to už je vidět, že jo. Jak to bylo, samozřejmě můžeme s tím nakládat trochu volně. Takže teď už je to tady všechno jenom na vás a já vám přeju, ať se vám tady líbí, ať se vám to dobře zpívá. Prostě.